30. ledna 1933. Adolf Hitler je jmenován do funkce německého kancléře a pro německou demokracii to znamená její konec. Nacisté vedení rasistickými a autoritářskými ideami omezují základní svobody a usilují o vytvoření společenství, které by sjednotilo všechny sociální vrstvy a regiony Německa pod jedním vůdcem. Třetí říše se rychle stává policejním státem, kde jsou jednotlivci svévolně zatýkáni a vězněni. Nacisté účinně využívají propagandu, aby získali podporu milionů Němců a usnadnili tak pronásledování, válku a nakonec i genocidu. Mezi Němci sice existuje i nějaká opozice vůči nacistickému státu, ale kritici nacistického režimu za svůj odpor vůči vůdci často riskují život. Jedním z nich je muž, který se přidá k nacistické SS, aby nahlédl do německé mašinérie smrti a aby to, co se dozví, vykřičel do celého světa. Jmenuje se Kurt Gerstein. Kurt Gerstein, šestý ze sedmi dětí v pruské měšťanské rodině, se narodil 11. srpna 1905 v Münsteru, který byl tehdy součástí německého císařství. Kurtova matka zemřela, když byl ještě malý, a jeho otec Ludwig byl tvrdý autoritář a také zapálený nacionalista, který svým dětem vštěpoval neochvějné vlastenectví. Ludwig, bývalý pruský důstojník, hrdě prohlašoval, že v rodokmenu jeho rodiny koluje pouze árijská krev a nabádal všechny generace, aby zachovali čistotu německé rasy. Ačkoliv byl Kurt výjimečně bystré dítě, nebyl zrovna vzorným žákem. Chodil za školu, ignoroval školní úkoly a dokonce byl známý uličník. Navzdory svým špatným studijním výsledkům pokračoval ve studiu důlního inženýrství na univerzitách v Marburku, Cáchách a Berlíně a v roce 1931 získal titul. Během studií v Marburku Gerstein kopíroval otcovi šovinistické postoje a na otcovo přání vstoupil do sboru Teutonia Marburg, jednoho z nejvíce ultranacionalistických bratrstev v Německu. Ačkoliv nebyl jako chlapec nijak výjimečně pobožný, začal Gerstein během studia na univerzitě číst Bibli. Reagoval tak pravděpodobně na pití a hýření, které pozoroval mezi svými spolužáky z bratrstva. V Marburku se aktivně zapojil do křesťanských studentských a mládežnických hnutí, které podporovaly křesťanskou výchovu mladých mužů. Adolf Hitler a jeho nacistická strana se dostali k moci v lednu 1933. Gerstein zpočátku považoval za svou vlasteneckou povinnost nacisty podporovat a jeho silné nacionalistické cítění ho přimělo v květnu 1933 do nacistické strany vstoupit. V následujícím roce se Kurt seznámil s vyznavačskou církví. Toto hnutí se stavilo proti snahám o sjednocení německých protestantských církví do jednoho pronacistického útvaru. Navzdory nesouhlasu svého otce se Gerstein pro toto úsilí nadchl. Právě díky své angažovanosti v církvi se poprvé dostal do konfliktu s nacistickým režimem. Jelikož se kázání vyznavačské církve neshodovala s nacistickou doktrínou, německý stát postupně do církve a jejich organizací zasahoval. Gerstein cítil, že si musí vybrat mezi obranou své církve a podporou svého národa a zvolil si svou církev. Koncem ledna 1935 navštívil Gerstein inscenaci hry Witakind. Pro nacistické a protikřesťanské vyznění hry ho přimělo jednat. Gerstein se během představení postavil a deklamoval její novopohanskou rétoriku, za což byl okamžitě zbyt členy SA v publiku. Následujícího roku byl Gerstein zatčen za vedení protinacistické letákové kampaně za zachování církevní autonomie. Byl 5 týdnů držen v ochranné vazbě a byl vyloučen z nacistické strany. Po svém vyhazovu nemohl najít práci a tak se vrátil na školu a začal studovat medicínu. Dne 31. srpna 1937 se oženil s Elfriede Bench, dcerou faráře, a v letech 1936 až 1938 žili v Tübingenu. Manželství přineslo dceru Adelheid. V červenci 1938 byl Gerstein podruhé zatčen pro podezření z protinacistické činnosti, ale po 6 týdnech byl propuštěn.
10. června 1939 byl Gerstein znovu přijat do nacistické strany jako její prozatímní člen. K tomu mu pomohl jeho otec a několik vlivných funkcionářů nacistické strany a SS. To Gersteinovi umožnilo pokračovat v kariéře důlního inženýra ve státním sektoru, což téměř vždy vyžadovalo členství v nacistické straně. Druhá světová válka začala 1. září 1939, kdy nacistické Německo napadlo Polsko. V polovině února 1941 Gerstein zjistil, že jeho švagrová Berta Ebeling zemřela v psychiatrické léčebně v německém Hadamaru. Hadamar byl jedním ze 6 tajných vyhlazovacích zařízení, fungujících v rámci nacistického programu eutanázie, který představoval systematické vyvražďování postižených pacientů v ústavních zařízeních v Německu. Gerstein o tom zaslechl zvěsti a začal mít důvodné podezření, že jeho švagrová byla zavražděna. Její smrt doplnila rostoucí seznam důvodů, proč v něm rostla zvědavost a také obavy z toho, co se děje v zákulisí nacistického Německa. Rozhodl se, že nejlepším způsobem, jak to zjistit, bude vstoupit do SS, což by ho vzhledem k jeho dřívějšímu odporu k nacistické vládě očistilo od jakéhokoliv podezření. Od roku 1939 SS převzala odpovědnost za vyřešení tzv. Židovské otázky a po roce 1941 její vedení plánovalo, koordinovalo a řídilo všechny související činnosti známé jako konečné řešení. Tím bylo vyhlazení evropských Židů, dnes označované jako holokaust. Kurt Gerstein absolvoval 2měsíční výcvik u zdravotnického sboru a 1. června 1941 byl přidělen do ústavu hygieny Waffen SS v Berlíně, kde vynikal svými rozsáhlými znalostmi v oblasti inženýrství a hygieny. Waffen SS byla vojenská složka SS. Gersteinův nejvýznamnější přínos spočíval ve vývoji technik pro boj s různými škůdci a pro uchování kvalitní pitné vody pro bojové jednotky. Dne 1. listopadu 1941 byl ve Waffen SS jmenován specialistou poručíkem SS a 20. dubna 1943 byl povýšen na nadporučíka SS. Emil Morris, vrah a spoluzakladatel nacistické polovojenské organizace SS, také blízký přítel Adolfa Hitlera, který kvůli aféře s jeho neteří Geli upadl v nemilost. Po pár letech se s ním však Hitler nečekaně usmířil a i přes Morrisův židovský původ zařídil jeho prohlášení za čestného árijce. Příběh Emila Morrise je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Díky svému postavení v ústavu hygieny a odborným znalostem dekontaminačních technik se Gerstein dozvěděl o realizaci konečného řešení. Byl odpovědný za dodávky velkého množství cyklonu B do Osvětimi a dalších táborů. Z cyklonu B vznikal jedovatý plyn, který nacisté používali k hromadnému vraždění. Byl také přizván k inspekci vyhlazovacích táborů operace Reinhardt v Belžci a Treblince. Operace Reinhardt byl krycí název pro německý plán na vyvraždění přibližně 2 milionů Židů, žijících v Němci okupovaném Polsku. V Belžeci a Treblince používali příslušníci SS k vraždění vězňů v plynových komorách oxid uhelnatý, produkovaný velkými dýzlovými motory. V srpnu 1942 byl Gerstein v Belžeci svědkem hromadné popravy Židů. Později toto vraždění popsal následovně. Pak se průvod dá do pohybu, vpředu velmi půvabná mladá dívka, tak jdou všichni uličkou, všichni nazí, muži, ženy, děti, bez umělých končetin. Já sám stojím spolu s kapitánem Christianem Wirtem nahoře na rampě, mezi plynovými komorami. Matky s dětmi u prsu postupují dál, váhají, vstupují do komor smrti. Na rohu stojí silný SSák, který hlasem pastora říká těm ubožákům: není nejmenší šance, že by se vám něco stalo, musíte se jen zhluboka nadechnout v komoře, která rozšiřuje plíce. Toto nadechnutí je nutné kvůli nemocem a epidemiím. Na otázku, co se s nimi stane, odpověděl:
Ano, samozřejmě, muži musí pracovat, stavět domy a silnice, ale ženy pracovat nemusí, pouze pokud budou chtít, mohou pomáhat v domácnosti nebo v kuchyni. Některým z těchto ubohých obětí to poskytuje malý záblesk naděje, který stačí k tomu, aby bez odporu udělali těch pár kroků do komory. Ale většina ví, zápach jim sděluje jejich osud. Zdolají pár schodů a pak už všechno vidí. Matky s malými dětmi u prsou, malé nahé děti, dospělí muži, ženy, všichni nazí, váhají, ale vstupují do komor smrti, postrkováni dopředu těmi, kdo stojí za nimi, nebo pobízeni koženými biči příslušníků SS. Většina beze slova. Asi 40-letá židovka s planoucíma očima přivolává na hlavy vrahů pomstu za krev, která je zde prolévána. Dostává 5 nebo 6 ran jezdeckým bičíkem do obličeje od kapitána Wirta osobně, pak také mizí v komoře. Mnoho lidí se modlí, modlím se s nimi, tisknu se v koutě a hlasitě vzývám svého i jejich boha. Jak rád bych vstoupil do komory spolu s nimi, jak rád bych zemřel stejnou smrtí jako oni. Pak by ve své komoře našli uniformovaného příslušníka SS, případ by byl pochopen a byl by brán jako nehoda, tiché zmizení jednoho člověka, ale to mi není dovoleno, nejdřív musím říct, co tady zažívám. A taky to udělal. Gerstein podrobně zaznamenal, co v Belžeci viděl a popsal, jak se do tábora dostávali židé z vlaků, jak jim byl odebírán majetek a stříhány vlasy. Také vylíčil, jak byli židé nuceni svléknout se a vstoupit do plynové komory, jak byli namačkáni na sebe tak těsně, že nespadli ani při udušení. Později tvrdil, že tento zážitek ho přiměl k tomu, aby se odhodlal informovat svět o hrůzách, které se ve vyhlazovacích táborech odehrávají. V noci z 22. na 23. srpna 1942 se Kurt Gerstein ve vlaku z Varšavy do Berlína setkal se švédským diplomatem baronem Joranem von Otterem. Gerstein se vracel z Treblinky. Předchozího dne byl svědkem povraždění několika stovek židů v plynových komorách vyhlazovacího tábora Belžec. Gerstein a von Otter spolu náhodou seděli ve stejném vlakovém kupé. Toto setkání, které trvalo několik hodin, poskytlo Gersteinovi příležitost sdělit diplomatovi, co viděl, a vyzvat ho, aby tyto informace rozšířil do světa. Gerstein se rovněž snažil svůj příběh dostat do povědomí švýcarského diplomata Paula Hochstrassera, vatikánských úředníků a představitelů nizozemské exilové vlády. Snažil se i o informování členů vyznavačské církve a politického odboje v Německu. Gerstein také naléhal na členy nizozemského hnutí odporu, aby informace od něj vysílali rádiem do Velké Británie. Byl však ignorován, nic se nestalo. Nikdo nebyl ochoten uvěřit jeho děsivému vyprávění o masovém vraždění a odmítali to jako dezinformační propagandu. Měsíce ubíhaly a spojenci stále neudělali nic, aby vyhlazování zastavili, a Gerstein se cítil čím dál tím víc beznadějně. Choval se zoufale a riskoval život pokaždé, když o vyhlazovacích táborech mluvil s lidmi, které sotva znal. Gersteinova odhalení se však bohužel nikdy nedostala ke vládám spojenců. Později za války frustrovaný Gerstein riskoval život při ničení zásilek s cyklonem B, které měly být použity k vyhlazování židů. Byly odstraněny pod záminkou, že se při přepravě zkazily. V dubnu 1945, když se schylovalo ke zničení Třetí říše, se Gerstein sám vzdal francouzským orgánům v jihozápadním Německu. Ve své výpovědi prohlásil, že se vzdal, aby spojenci mohli využít jeho znalostí k potrestání osob odpovědných za vraždění. Ironií osudu se však Gerstein nestal svědkem, ale podezřelým. Koncem května 1945 byl převezen z hotelu Moren, kde pobýval v domácím vězení, do věznice v Kostnici a později do věznice Cherche Midi v Paříži. Během pobytu ve vazbě v hotelu Moren napsal Gerstein takzvanou Gersteinovu zprávu. V té vylíčil vše, co viděl během své služby u SS. Popsal zde své zážitky z Belžce a rozhovory s von Otterem a dalšími zahraničními představiteli. Dne 25. července 1945 byl Gerstein nalezen oběšený ve své cele.
Je možné, že ho k sebevraždě dohnalo utrpení, které zažíval, když byl označen za válečného zločince, a také zoufalství z toho, že se mu nepodařilo zastavit konečné řešení. Dodnes se ale mluví i o možnosti, že ho zavraždili kolegové z SS za vyzrazení informací o holokaustu. Gersteinova zpráva z roku 1945 se stala důkazem v řadě významných případů. Byla použita v norimberském procesu proti hlavním nacistickým válečným zločincům, jako byli Hermann Göring a Hans Frank. Dnes 17. srpna 1950 denacifikační tribunál v Tübingenu označil Gersteina za nacistického zločince za pomoc při výrobě a dodávkách cyklonu B a jeho vdově byl odepřen důchod. V lednu 1965, téměř o 15 let později, však Gersteinova manželka s pomocí barona von Ottera a dalších dobře situovaných zastánců dosáhla toho, že mu Spolková republika Německo posmrtně udělila milost. Pro Kurta Gersteina bylo prolito mnoho slz. Elizabeth Lubka. Před druhou světovou válkou vykonávala nekvalifikovanou práci dělnice, avšak po výcviku na táborovou dozorkyni byla přidělena do Osvětimi Březinky, kde získala pověst zvrácené sadistky. Proslula bytím žen i dětí, často bezdůvodným, a byla známá svou krutostí. Ráda vězně mučila svým bičem a pak je posílala do plynových komor. Příběh Elizabeth Lubka je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.